Ahoj děti, tak jsme na straně, která je nadepsaná čtyři. Plný trojuhelník a vidím, že Matýsek nás tady bude učit nové číslo psát. Co pak to je za číslo? Trojka, tak výborně. Jdeme do prvního cvičení. Přečtěte zadání. Mhm. Napiš číslo 3, Matýsku, pochlup se, jak se to má psát. Tak, nejdřív nám ještě jednou představíš trojku, číslo 3. No a teď nám postupně určitě ukážeš, jak to psát. Takže začínáme podobně, jako kdybychom chtěli psát dvojku, jenže ten oblouček, ta hlavička je trošku delší, a tady se zastavíme, a tam bude takový zobáček. A dokončíme větším obloukem, takovým bříškem. Tak to bylo na ukázku, a teďka musíme trénovat, procvičovat ty trojky. Takže kousek pod druhou pomocnou linkou začneme, nad první pomocnou linkou uděláme ten zobáček, a dole to bříško se dotkne řádku. Tak hlavička, zobáček, bříško. Hlavička, zobáček, bříško. Tam na tom zobáčku se zastavíme. Tak, takhle nám to ukazuješ, a my si to můžeme takhle nahoře nad tím zkoušet do vzduchu. Mhm, zkoušejte do vzduchu ty trojky. Tak, a na druhém řádku už budeme pracovat samostatněji. Takže tečkovanou trojku obtáhneme. No a potom budeme psát. Takže kousek pod druhou pomocnou linkou začneme hlavičku. Nad první pomocnou linkou zobáček, a bříško se dotkne řádku. Tak vždycky, když píšeme, tak si to tam představíme a jako kdybychom to jenom obtahovali. Vždycky tam vidíme. Mhm. Tak Matiskovi se daří. Hodně se mu daří. No, a jak se bude dařit nám? Tak pojďme, aby se nám dařilo, tak si tady využijeme tuhle trojku a ten tvar té trojky. No teda tady to se mi nepovedlo. Tak jiná pastelka, hlavička, bříško. Ano, tady střídejte pastelky, tak zkoušejte ten tvar číslice 3, ale nesmíte vyjet z té silnice. Nej, nejlepší, když se budete držet. Kolem té střední čárkované čáry. Tak, několikrát obtáhněte. No a když budete vědět, že jste připraveni, tak půjdeme do řádku. Ale než půjdeme do řádku, co zkontrolujeme? Ano, ořezanou tušku máte? Nemáte? Šupajdit? Výborně. Ořezat. Tak, teď už je to v pořádku. No, jo, teď už jo. Dál, zkontrolovat sezení. Opřené nohy, rovná záda, ruka, která nepíše pod řádkem, nebo spíš pod psaním. Uvidíte, ta, co píše, drží ve třech prstech tušku. Jsme připraveni? Jsme, tak jdeme na to. Trojka. Ještě to tady takhle zkusím, nad a hlavička, zobáček, bříško. Hlavička, zobáček, bříško. Hlavička, zobáček, bříško. Celkem mi to jde. No, tak jenom obtahuju ty tečkovaný. Uvidíme na dalším řádku. Tady mě to nechtělo psát. Joj, jsem trošku zvětšil hlavičku. No, to ještě víc. Brr, Negumujte, když se vám to nepo, nepovede. Dal, na další číslici se budete snažit ještě víc. Tak, druhý řádek. Hmm. Tak, tečkovaná trojka. A další trojka. Další trojku vždycky píšeme až za ty mezery, které jsou šedé. Protože kdybychom to psali k sobě, tak už by to nebyly trojky. To už by bylo jiné číslo. 33 a to netrénujeme zatím. Zatím trénujeme číslo 3, takže hlavička, zobáček, bříško. No, trošku baculatější, ale je hezká. Hlavička, zobáček, bříško. Tak tady jsem udělal až moc vysoko ten zobáček, takže zvětším hlavičku. Tak, no tato je zase je taková úzká. Ta se cpe někde mezi nějaký domy. A má tam málo místa, tak ještě jinak. Takhle a takhle. No, tady jsem to zase moc vohnul. Pořád něco se nedaří. Co tahle trojka? Jo, ta vypadá hezky. A tahle? Ta má dost vysou, velkou hlavičku. Tak, vyberu si, co se mně povedlo nejvíc. Já bych byl pro tuhle. Tak, až budete vy? se dívat na svou práci, tak určitě najdete aspoň jednu trojku, která se vám moc bude líbit.